další dotazy do různého? Nejsou. Jsou. Počkáme, určitě vyjde. V průběhu zastupitelů jsme se všichni mají normální kamera, nejenom diktafon. Můžeme to považovat za oficiální záznam, který bude vyšel na web? Nějaká změna, o které nevíme? My se děláme jako město určitý záznam, aby jsme skutečně dostali toho, co se řekl. Je to poprvé, je to premiéra, vyzkoušíme se. Takže toto je místo diktafonu, ale... Myslím, že diktafon je tady plně funkční. Já bych nepoložoval, dokonce je to moje kamera, můžu tě, tak já osobně jako Pavel Bartoš, nebo nic veřejně. Jo, ale podíváme se na to, že... Já jsem si myslel, že můžeme uvítat posun zastupitelstvu, že... Ale určitě, určitě je to, je to posun. Je to posun pozitivní, víte, že ty posuny se mějí pomalu, ale je to posun. Ale musíte si hned, pane kolego, musíte si uvědomit, že prostě na této půdě se střetávají názory, takže se nedivme, že jo? Že já se nedivím, já se ptám, jestli, no, že to znamená, že... Střetávají se, pan Menčík. Děvče, tak se ptám, kolik stál ten odhad tržní ceny té nemovitosti na Popoliště a jestli to je vysoká reklamovat. Myslím, že přišla faktura asi za 6 tisíc. Je to 6 tisíc. To vám nedokážu teďka, že si tam najdeme nějaké původní odhadce. Já bych řekl, že je správný prostě, co s kontobem chodit, že prostě se na to ve středu podíváme, vyznačíme ty příslušné nedostatky a vrátíme to panu objednateli, aby teda to napravilo. Myslím si, že to je správné. Další dotazy. Takže ukončuji jednání zastupitelstva a děkuji vám.